Takže vážení přátelé, tím pro nás končí kazatelna. Loučíme s překrásným místem, s nádherným počasím. Podívejte se na to, ještě jedna uchvatná záležitost. Být na takovémhle převisu, na takovéhle vejšce, superová záležitost. Točí se mi z toho hlava, nádherná věc. Je to superový, panoramata superový, nádhera. Takže loučíme se s kazatelnou. Dějte se hezky, ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj. A pokračujeme za dalším dobrodružstvím, tentokrát zase furt ještě na sever, na sever, na sever. Tak se mějte hezky a ještě jednou kazatelna, naposledy. Koukejte na to, nekonečný fjordy. Nádherná záležitost. Tak ahoj.